Nedá se nic dělat, ztratím jednu stability, no. Škoda. Jo, uznám sňatek, ano. A můžu. No, to potřebuju, spy, budování lepší sítě, špionážní. Tak, co si teď můžu garantovat? Hihi. Samozřejmě skrytě. Cromwell, jasně. Krom. A potom bude následovat tady Oxford, Shire. A možná i ten Essex. Přece jenom to je bohatší provincie, ne o něco. Jo, to je ta, jasně, že se překládá, překládání Bible. Ale je... hereze. Ale zvýší mi to vztahy se všema, s Rakouskem. A nedá mi to jako... A sníží reformní touhy o 1%. Bych asi měl dát, tady to akorát zvýší vztahy s Anglií, což nepotřebuju, takže... Je to hereze, je to kacířství! Bible má zůstat... v latině, jasně, to je dobrý, to se mi líbí, dobře obchodník. To udělal, jo, a ještě se můžu vlastně kouknout, kolem mám jako rivaly, kromě Rakouska. Kastýlie, no to nepotřebuju teda moc. Civilní válka, jo, občanská. Jo, já zruším požadavek na Lucembursko. To mám. Jo, mám požadavek. Aha. Má teď s Rakouskem moc válčit? Nechci, ne. Ale nebo vztahy jsme, máme stejně vztahy už nejhorší, takže poškodit ne to. Prostě jo. Vztahy jsou špatný, budou špatný ještě více. To je dobrý, de facto já armádu ve Francii nemám a zatím mi to stačí. Jo, a tady vlastně. Budu válčit si Savojskem. Tak, budu si, Savojsku si budu nárokovat Savojsko, následně si potom budu... Paymont už, ne, Paymont nemám. A budu moc jenom Paymont, Savojsko a ještě něco? Asi, bylo tam ještě, ne, pár provincií. Já nevím, jestli můžu si nárokovat provincii, i když není u mých hranic. Asi to jde. Cože? Florenci exkomunikovali, jo? Hamburg. No, budu muset tyho za chvilku... To, že jo, budu... Ty... Objevitel, a je to tady, ne, není. Jo, já jsem neskoumal, já jsem nevyskoumal tu morálku, aha, jasně, já jsem to shape durability, To je ta pohyblivost, ne, pokud se nemýlím, nebo... Cože? Rakousko ne, teda Česko, to si děláte srandu, ale opravdu si děláte srandu. Za prvý proti Otomanům nepůjdu, proti Rakušanům už vůbec ne a dohromady ještě... sorry.
Já vím, jsme svině, vidíte. Ale tady to ne, nemůžu. Jste blázni, Češi. Mantua, klid. Ne, nebudu nikomu poskytovat nic. Paymount. Tak nemůžu asi. Asi to nejde, nárokovat si území. OK, OK, jenom s kým je ještě ve spojenectví? Jo, to je v pohodě. Tady musím... Mám šanci, jak velkou šanci je, že se stane můj papež, můj kandidát papežem, co velkou, 25%, no. Už to vidím, asi to vyhraje, tady má jenom Siena nebo Bavorsko. Ale to je jedno, teď se připravím na válku na jihu, abych tady to spapal, pár provincií, abych rozšířil asi svůj vliv. Jo. Jo, to je ten bílej mír skončil. Že, pokud se nemýlím. Ano. A za chvilku budu mít idei zkoumanou. Tady přesunu ale armádu ještě. Válku teď s Anglií. Teď nemůžu válčit se všema najednou. Essex. Essex budu si nárokovat 100%. To si pište, že jo. Tady přivolám si další armádu. A jo, si to stopnu. Vyskoumám ji a budu mít moc. Jo, budu potřebovat, jo, toho zkoumače, no. Aby pročesával a objevoval, objevitel. Aha, mám tady moc armády, no. Konec konců, když jim teda vyhlásit tu válku, tak do toho půjde Kastýlie. Alzburg, ty. To není moc, to není moc. To bych měl vydržet. To bych měl dát. Kastilie zavolám, to se bude hodit. A co budu chtít dobět? Savojsko, no tak... Asi jo, Savojsko. A uvidíme, zda to dodrží u nich. A půjdou do mě. Zaútočíme hned, potřebujeme rozdrtit v zárodcích tu savojskou armádu. To je vlastně, když se mnou půjde Kastýlie, tak se hned aktivují další dvě země. Tak, tady nechám tu armádu savojskou, musíme dobít co nejrychleji. Jo, tady za chvilku budu mít rajtery. Nebo rajteři, asi nejspíš. Aha. Výborně, se mi líbí. Já už jsem pozadu s technologií. Člověk jenom to dává do ideí a hned... Jsem pozadu. Jo, už můžu to objevitele. Tak jo, no. Tak jdeme objevovat. Tady musím si dávat pozor. Abych neudělal chybu. A, to je 6%, jo, tolik. Nedáte mi námořní práva? Nezmírnil by se ti to tím trochu? Nezmírnil. OK. Kolik už mám, no? To není málo. U Dánska, to bych potřeboval námořní práva od Dánska. Já se za chvilku budu muset stahovat.
Tady jdeme do Val. Můžeme dobit i Bern. Ne, nejdřív budeme Valut. Vanut. Ne, já to udělám jinak. Já to... Stejně. Budeme to muset... Od Dánska. Potřebuju zeptat se na obchodní práva. Tyjo, snad se mi ta flotila nerozpadne. To bylo pěkně trapný. A budu začínat tady od Islandu. Tady někde bude ten, ne? Grónsko by mělo být. Válka pokračuje teda velmi úspěšně. Tady prakticky nemám problém. Koukám, že mi vyhostili dalšího toho. No já to fakt nestihnu. Jo, dobrý, vrátil jsem se. Ne, co chcete? Buďte opatrný. Tyjo, mám na to 2 měsíce se vrátit. To jsem teda udělal dobrou věc. Ne! Zdrhejte! Oni to nestihnou, že? Oni to nestihnou. Oni pomřou! Oni umřou! Ty lodi jsem vyráběl zbytečně, protože jsem stupidní. Ty tak si myslet, že... Nemám s tím moc velký zkušenosti. Oni to nestihnou. Stihli to. Fuj! Ale jen tak tak. No já vím, že je připraveno, ale ty lodi nejsou připravený. Tak, to zrychlíme trochu. A můžeme zainvestovat do papeže. Dá se exkomunikovat, on každého exkomunikává akorát. V Kale je zase. Savojsko chce mír, co mi dá? Savojsko mi dá Savojsko a zaplatí 190 dukátů. Ale to samozřejmě nepotřebuji, já chci víc a to chci i Paymont. Já si počkám. Já jsem si to nevšim. No a stejně nemůžu s tím jako nic dělat. Můžu s tím dělat, boostnout si stabilitu. Jo, můžu akorát u tady Reitery a buď Pedrero ale u Kulverin. Defenzivní morálka, ofenzivní teda šok, defenzivní palba, defenzivní šok. Morálka. Já bych se spíš... No a se tu Pedrero. Spíše. To je to Pedrero, má i na obranu jenom. Z části. Jo, oprava probíhá, to možná přesunutý Normandie, se to bude opravat rychleji. Jo, jsem si říkal, tyjo, kdy satraceni jsou jako tak. Armáda, oni jsou dole. No, nebojte se, já si vemu vaše území. A? Ne. Já chci. V obě území. Už tady jde španělská armáda. Si to s váma vyřídí.
Man, s Bostonou, to mi tak ohrozí. Výborně, Bern padl. Tak co? Dáte mi obě? Jo, já bych si mohl takhle zabrat celý, a tady to nemám požadavek a to by stálo moc. Nebuďme nenažraní, že? Chtěj něco... Švýcaři? A tím nic dávat nebudu. Nenaštvu tím ty. Nenaštvu tím... nenaštvu tím Španěle. Nebo aspoň ne moc. No, tak tohle si spapám. A ještě samozřejmě nějaký penízky, mňam, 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 mňam. Jeeeee. Savojsko je mé. Z části. Alianci proti mě. Koalici. Vy jste zlí. Papelský stát koalici. No to snad ne. Tak a teď to uděláme teda trochu chytřeji. Kdy já platím. Vlastně de facto. Dánsku stále prachy. Tady musím odvolat posádku v těch pevnostích. Začnu po druhý. Second service. Hele, mám ho tam. Papež, konečně! Kasus Belli. Proti obchodu zase. Co máte? Vy se vám furt něco nelíbí, tyjo, Angličané, tyjo. Že vám dobývám území, komu by to vadilo? Palatináta. Ty proti mě jenom jede, teď se šíří dosti velká koalice. Buďte koalice proti Rakousku, to nemá, není nikdo rád. Tak jo, tak jdeme zkoumat. Hehe, musíme se chytit konečně. Musíme kolonizovat. Mám tady nějaký ty? A koho nezajímá. Morálku, Globální tarif. Lepší stav postupem doby. Jestli za to nechce platit takovýhle pálky, jako jim to, když beru docela dost, tak... Kolik můžu mít mužů vlastně? 74, omg. No tak asi si začnu dělat další armádu v Anglii, aby nebyla tak slabá, zranitelná. Teď si zlepšíme vztahy s Kastílií. Potřebou samozřejmě. Já nemám nápad, nemohl bych... A zatraceně, škoda, mají dobrý vztah. Že by jsem si exkomunikoval Anglii. Je! Tak to Grónsko je daleko blíž, než jsem si myslel. Tam se prý dostali Vikingové, no. Více jdeme, získáme makroekonomiku. Tam se nemůžu, aby to. Ne, teda, jasně, inkognita, jasně. Země neznámá. Tak zkusíme dál se dostat. Tady za chvilku bude Newfoundland, ne? Pokud se nemýlim. Ale, hala, je to tady. A... Čisedek. jo, jsem, aha, mám moc, nemůžu kolonizovat, protože jsou moc daleko ode mě. Dobře. Konečně ale už jsem udělal nějaký úspěch. Tak budeme prohledávat trochu dále a potom se hned vrátíme. Tady uděláme zpátečku a hned to. Tak, zpátky. Ne, nepojedete. Terra incognita.
Bude to trvá daleko větší čas, ale už jsem se konečně tady chytil. To je možná... Tak, tady do Nánska pěkně. No, tu už bude jinčí kafe, čověče. Mé kolonistické expanze začíná. Mhm, jasně, ztratil jsem kasu z Belly, to je dobrý. To mi moc nevadí. Nějaký továrny, dílny. Já nevím, no tak můžem. V rámci dobré vůle. My jsme mohli ty kempy, zvýší mi to 1%, ale limit nepotřebuju, teď mám zatím, jsem ani nevyčerpal. Zatraceně. Rakousko je proti nám. To není dobrý. Kdo je pro všechno proti nám? Anglie je... papežský stát. Jak může být papežský stát proti mně, když mám papeže? Zařiď to. Ať nejsou proti mně. Já jsem váš kamarád. Zlepšíme vztahy. Já nevím, kdo je ještě proti mně. Palatinát. To se skoro nějaký velký. To je divný.